Kam jdete, paní? Kam jdete? Máma. Jdete za mámou na rejží? Jo? Nebo se vám chce už spát? Jo. Tak pojď, ještě to dojdeme, musíme kousek. Kde jsi, mámo? Kde jsi, mámo, kde? Tady zastavit stát, bej. A tam bydlíme, že? To už je kousek. To už dojdeme. Dojdeme to? Ano.